It's all about the challenges. It's a brand new game and a brand new world. New rivals as you fight for survival. Nothing can stop you, Diamond and Pearl. Pokemon. It's all about the battle. You gotta play smart. You gotta move faster. Behind every win, it's a chance to begin again. You gotta take it all if you wanna be a master. Pokemon, Pokemon. It's time for adventure, Diamond and Pearl. We can change the world. Pokemon, Pokemon, Pokemon. It's all about the challenges. It's a brand new game and a brand new world. New rivals as you fight for survival. Nothing can stop you, Diamond and Pearl. Pokemon. It's all about the battle. You gotta play smart. You gotta move faster. Behind every win, it's a chance to begin again. You gotta take it all if you wanna be a master. Pokemon, Pokemon. It's time for adventure, Diamond and Pearl. We can change the world. Pokemon. Vás a vítejte u dalšího dílu Pokémon Platinum, takže se podíváme do Wily Windworks, kde si zabatlíme s Galaťáky. Máme tu hned prvního, který se jmenuje Galaxák prostě. Uvidíme, co má za poké. Má only jedno. Je to Galakťák Grand a má Zubeta. Mám taky Zubeta na nižším levelu, takže radši vyměním poké, protože bohužel můj Zubet level 12 nemá na to, aby Zubata level 13 dál. Tak, Psyducku. Watergun. Ne, Supersonic ne. Přežij to, přežij to. Ne. Psyducku, Psyducku. Tak. Ne. Teď nesmí dát bite. No teď. Leech Life ještě, že tak? Co mě snad nezabije. Holy. Nebudu riskovat. Použiju potion. Teď Psyducku Watergun. Jsi pořád pod konfuzí. Oh my god. Tak, super potion a doufám, že už dlouho nebude v té pitomé konfuzi. Však jak dalo ho budete ještě konfuze? Dobře, konečně Watergun. Konečně. Konečně jsem spláchl Zubeta. A porazil jsem Galaťáka Granta. Dostal jsem za to 520 000 korun a teďka jdu na dalšího Galaťáka, že by to byl další Galaťák Grant. Tak to uvidíme. Sbírá něco z elektrárny, ale co to už jsem si nepřečetl. Tak. Glemňau. Zubaté, svičnu tě. Doufám, že ti to nevadí. Au. Watergun. Zase používáš Growl. To mi snižuje. Počkej, to ti vlastně zvyšuje útok, takže bych tím měl co nejdřív se zbavit, ne?
Tak. Ne, mě to snižuje atak naštěstí. Watergun je special attack, takže mi to nesnižuje nic. Tak, Gleamňau je dole. Stanky. Tak ještě dát Stankyho a Zubet má level 13. Snad nebude problém dát Stankyho. To je zvuk. Snižuje mi defense. A mi dochází waterguny. Ne, Fury's Vibes. Ještě, že mě trefil jenom dvakrát. Netrefil se Poison Gasem, to je dobrý. Nepříjemný útok. Scratch. Tak, Zubet má level 13, naučil se Bite. A porazili jsme opět asi bratra předchozího Galakťáka Granta. A nebo to je možná hodnost, a tak to mi je jedno. Teďka si tu dám zápas s tou holkou, co byla i v seriálu. Už nevím, jak se jmenuje. Ale nad hlavou má vykřičník. Jsi jedna z hlavních. Co jmenuje Mars, jo? Máš takové typické holčičí jméno. Už se spíš měla jmenovat Venuše, nebo jinak tak. Aha, jestli vyhraju, tak to tu opustíš. A proč bych tě měl nechat odcházet vůbec? No, každopádně teďka tady máme zápas s týmem Galactica. A má Zubeta versus Zubeta. To pro mého Zubeta nevypadá dobře, takže Supersonic. Hlavně mi neflinční. Ne, ty ses netrefil. Konečně. Jindře. Dobrý, jako mě to vždycky trefí a jo ne. Co to je? Tak ještě musím poslat oslabeného Sajdaka. Aspoň, že ta konfuze někdy pomáhá. No nic. Nebudu riskovat ztrátu dalšího Pokémona a použiju Monferna. To jsem ani nemusel, no. Nevadí. Aspoň nějaké XP pro Monferna, i když ji má o dost víc než ostatní. Purugly. Mach punch. Ne, fake out ne. Stejnak jsem rychlejší a trefuj tě. Mach ránou. Co si dáváš berry? To není od tebe pěkné. Machrána. A je to super efektivní, jak jste si mohli všimnout dříve, a proto jsem dal tak lehce Purugly a mám 666 explu a mám level 19 unbelievable. Zlepšil jsem mi všechny staty o 2.
nejvyšší mám atak, větší než special attack a naučil jsem se Flame Wheel, což je super útok, jelikož je to fyzický útok, tak se ho naučím místo Embru. Naučil jsem se to, jsem dobrý. A porazil jsem komandérku Mars. Charon. Prohrál si děvče. Na tom nezáleží. Nebo to mi je jedno, nebo já nevím, co to tam bylo. No jo, jsi prostě genius, ale nevyhrál si nikdy ligu. Je čas říct goodbye, tak. Tak je ten Braylon. To je asi otec té holky, co mě tam uprostřed lesa, to nebyl les. Prostě mezi Flarama Town a Wally Windworks. Chtěla, ať jí pomůžu. Já jsem mi samozřejmě za nějaký finanční obnos pomohl. A tady už je. Asi se loučí s otcem, říkám mu pápa. Tak. Aha. Ty neznáš mé jméno. Že mám navštívit bánového Pokémona. Co to mluví? Ona je snad na houbách od toho Pokémona z 5. generace. Tak. Luker! Co tu dělá Luker? Slyšel jsi o týmu Galakťáků? To je fajn, já jsem jich pár už zničil. Jde to tam se porozhlédnout? Tak asi půjdu. Tak nepůjdu. Tak jsem si to jenom myslel. A už je zpátky. Tak to rychle prošlo. Teďka mají nějakou skrýž v Eterna City, kam se chystám, takže to abych šel někam jinam. Zkus se podívat, jestli mi náhodou nechci něco dát. Protože jako já jim pomůžu a oni mi za to nic nedají, jako to není od nich moc pěkné. Ani ten obnos mi nedala, nakecala. Používat turbíny, toho jsem si opravdu nevšiml. Aspoň bych jim mohl šlahnout jeden laptop. Au. Narazil jsem do zdi. Tak. Vidíte, turbíny, neuvěřitelné, co? Rychle si vylečit Pokémony, co nejrychleji to jde. Jsme na Route 205. A před náma je širý oceán. No spíš takhle před náma je širý oceán. Ani to není oceán, ale Flarama Town, kde ani není gym, takže to je město totálně na nic. Nikoliv mé rodné město Fuchsia, to je nejlepší město v Kanto a i v ostatních regionech. Tak, vylečit Poké. Bude to trvat pár sekund. Hlavně, že v anime to vždycky trvá tak půlku dne, než se jim vylečí. A tahle sestra Joy vůbec nevypadá jako sestra Joy. Jestli to vůbec je sestra Joy. Ale není vůbec podobná. To se mi vůbec nelíbí. Tak. Jdeme dál. Jdeme dál. V cestě za druhým odznakem v oblasti Sinnoh. Čau. Ano, všiml jsem si, že na některých stromech je med.
Je to atraktivní pro Pokémony. A tady je nějaká kemprka. Dáme meč. Nevím, nepamatuju, jestli jsem se uměl nějaký meč u Eterna Forest. V lesu u Eterna Forest, asi ne. Ponyta versus Zubat. Na to se hodí Psyduck, no. Ember. To mi asi dost blbý, ne? No, zase tolik ne. Ani flinchnout neumíš. Co jsi za Zubeta? Ne, kritický na poslední zásah. Tak zase tak použiju Watergun a budeš mít extrémně XP za Ponytu. Watergun, co budeš až takl? Si děláte srandu. Kritický dvakrát po sobě. A ona to ještě přežije. Tak, Psyduck má level 14. Ale už jsem si nevšiml, co jsem mu zvyšoval a má nejvíc special attack. A může se naučit Disable, což je docela dobrý útok, pokud je Pokémon pomalejší než ten druhý. A já ho to naučím místo Water Sportu. Naučil ses Disable. A máš skoro půlku dalšího levelu. Tak, zajdeme do Bagel. Musíme zjistit. Máme další Super Potion. Že ho všechno vyplýtvám na Psyduckovi. Tady by se spíš hodil Potion. No, nevadí. Ne, ty jsi všiml, co není dobrý. Tady nejsou hory, ale já jsem hajk. Tak to bylo velice inteligentní, no, co jsi teďka řekl. Hiker Daniel a má Geoduda level 10. A mám Psyducka level 14. Tak. Tak to je zatím další Geodude, že byl level 11. Ano, level 11. A teď už to bude level 15 pro Psyducka. Jo, Psyduck má level 15. A zvýšil jsem mu max HP, special defense a speed. A další Geodude. Tak je to překvapení. Watergun. A dalších pár expů. Psyduckovi si to docela rychle XP. Tak. Chtěl jsem. Už blbnu, měl bych skončit. V Pokéballu jsem našel X Defense, což je velmi zvláštní, že se to našel v Pokéballu. No, každopádně já se s váma rozloučím a v dalším díle dojdeme tenhle... Kde to vůbec jsme? To Route 205 a dostaneme se do Eterna Forest. Takže zatím zdar.